Ahoj, David, EURunner. Tak v dnešním videu se budu věnovat hodnotě VO2 Max a tohle video vzniká hlavně kvůli mému synovi, protože už rok běhá a po roce běhání se mi svěřil, že je celkem rozčarovaný z toho, že hodnota VO2 Max u něj zůstává pořád na stejné úrovni. Přitom trénuje třikrát týdně, ale přesto ta hodnota zůstává pořád stejná. Takže tady v tom videu se mu to pokusím nějak zjednodušeně vysvětlit. Pokud byste chtěli nějaký hodně podrobný vysvětlení, tak jsem na toto téma napsal článek a můžete si ho přečíst na mých stránkách eurunner.eu. Odkaz vám dám tady do videa. Tak pojďme na to. Pokud už nějakou dobu sportujete, tak víte, že aktivity dělíme na anaerobní a aerobní. Anaerobní jsou rychlé, intenzivní aktivity, třeba sprint, aktivity trvající zhruba do 2 minut. A při těchto aktivitách tělo pro výrobu energie nepotřebuje kyslík. Jenže jak aktivita pokračuje, tak už se tělo nemůže spoléhat na zásoby, které má uložené v těle a v tu chvíli musí začít štěpit cukry a tuky, které v těle jsou, a k tomu potřebuje kyslík. Hodnota VO2 max, někdy se jí taky říká maximální aerobní kapacita, je údaj, který nám říká, jak efektivně dokážou naše svaly využívat kyslík pro výrobu energie. Měří se v mililitrech na kilogram váhy za minutu a na kilogram váhy, protože vlastně každý vážíme jinak a nedalo by se to mezi sebou porovnávat, takhle to můžeme snadno porovnávat. Ta hodnota VO2 max se pohybuje od nějakých 20 ml na kilogram za minutu. U starších lidí nebo u lidí, kteří jsou málo fyzicky aktivní, průměr je zhruba 40 ml na kilogram za minutu a u špičkových sportovců mívá hodnotu až 95, jo, takže je to fakt jako hodně. A nejlíp na tom bývají běžci na lyžích, který tu hodnotu mají naprosto nejvyšší, protože při běhu na lyžích se zapojují téměř všechny svalové skupiny nebo velké svalové skupiny, takže ten sport je vlastně nejnáročnější, co se týče VO2 max. Teď, jak se VO2 max měří? Ten nejpřesnější údaj získáte v centrech sportovní medicíny, kde vás v rámci zátěžového testu postaví na běžecký pás, případně vás posadí na rototoped a teďka zhruba 12 minut intenzivně makáte, až už nemůžete, a na ústa máte připevněnou masku, která měří, nebo ta je napojena na nějaký analyzátor plynu, který měří, kolik vdechujete a vydechujete kyslíku. Podle poměru vdechovaného a vydechovaného kyslíku se dá celkem přesně zjistit, jaká je vaše hodnota VO2 max. U chytrých hodinek, prstenů a dalších chytrých přístrojů je problém v tom, že VO2 max neměří, ale odhadujou. Odhadujou ho na základě vašeho věku, pohlaví, váhy, četnosti aktivit, frekvence dýchání, variability srdečního tepu, tepové frekvence v aktivitě a tak podobně. No a na základě toho odhadujou nějakou hodnotu, která se odlišuje zhruba o 5 až 15%. Co to znamená? Znamená to, že když vám hodinky ukazují, že vaše VO2 max je 50, tak ve skutečnosti se může pohybovat někde mezi 43 až 57, což je už celkem velký rozdíl. Já teďka nosím 3 přístroje. Hodinky od Garminu, potom testuju hodinky od Korosu a ještě mám chytrý prsten Ultrahuman Ring a všechny 3 přístroje mi ukazují jinou hodnotu VO2 max. Co je ovšem největší problém, že odhaduje se, že zhruba z 50 až 70% je naše VO2 max daný geneticky. Jinými slovy, my máme nějaký rozsah, ve kterém se můžeme pohybovat, ale prostě máme nějakou horní hranici, nějaký strop, přes který se prostě nikdy v životě nedostaneme. Jo, a záleží na tom, co jsme zdědili po předcích, jaký limity máme po svých předcích. To znamená, že když vedle sebe postavíme 2 sportovce, který makají úplně stejně, tak jeden může mít VO2 max 50 a druhý 80. Nás samozřejmě zajímá, nakolik VO2 max dokážeme ovlivnit. A tady trocha teorie, tak na VO2 max se podílí 3 různé tělesní systémy nebo tělesní složky. První je vnější dýchání, to je vlastně o tom, kolik kyslíku dokážeme předat z plic do krve. Potom je to transport kyslíku krví. Krev zase pojme jenom určitý množství kyslíku a dokáže ho dopravit k těm svalovým buňkám, který ten kyslík potřebují. No a nakonec je to vnitřní dýchání. Vnitřní dýchání je o tom, nakolik ten kyslík dokáže využít svalové buňky, aby vyrobil co nejvíc energie. Asi nejméně se dá ovlivnit vnější dýchání. My máme geneticky danou nějakou velikost plic, nějakou vitální kapacitu plic, přes kterou se prostě nedostaneme, protože to není geneticky a děláme, co děláme, tak s tím nic neuděláme. Co můžeme udělat, je trošku natrénovat mechaniku dýchání nebo zlepšit mechaniku dýchání a k tomu nejvíc pomáhá plavání, když máte jako kompenzační sport plavání, tak se to trošku zlepší a můžete si dělat různý nácviky dýchání, jako třeba brániční dýchání nebo dýchání 478, což vám taky trošku pomůže efektivněji využívat svoje plíce. Ale to je všechno, co můžete udělat. Je to fakt jako minimum.
Trochu víc můžeme ovlivnit, kolik kyslíku nám krev přepraví k těm svalovým buňkám. A to dvěma způsoby. První je trénink v nadmořských výškách, kdy vlastně ve vyšších nadmořských výškách se množí červené krvinky a díky tomu se vlastně dokáže přepravit víc kyslíku. A druhá je, když do sebe cpeme potraviny bohatý na železo nebo různý potravinové doplňky, tak můžeme zvýšit množství hemoglobinu, na který se ten kyslík váže, takže vlastně zase zvýšíme obsah kyslíku, který se přepraví ke svalovým buňkám. Asi nejvíc dokážeme ovlivnit vnitřní dýchání, to znamená způsob, jak naše svalové buňky dokážou využít kyslík, který se k ním dostane krví, a to dvěma způsoby. Buď to jsou dlouhý pomalý běhy, anebo naopak intervalové tréninky, které obojí nám pomáhají namnožit množství mitochondrií a tím zlepšit vlastně efektivitu výroby té energie. Pokud byste si tady z toho videa měli něco zapamatovat, tak to jsou tři věci. Za prvý, že VO2 max je do značné míry určený genetikou a že prostě máme nějaký strop, přes který se nepřehoupneme. To je první věc. Druhá věc, chytrý hodinky, prsteny, další chytrý přístroje můžete brát orientačně, ale určitě se podle nich neřiďte, protože nejsou úplně přesný. To je druhá věc. A třetí věc, pokud chcete navýšit svoje VO2 max, tak nejlepším způsobem je běhat dlouhý pomalý běhy v horách, případně nějaký intervalový tréninky. Jako kompenzační aktivitu si zvolte plavání, zkuste nějaký nácviky dýchání, když to půjde, no a zkuste vyvážet stravu tak, abyste tam měli velký přísun železa. No a to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl v tomhle videu říct. Takže díky za sledování, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát lajka, odebírat můj kanál a na viděnou u nějakého dalšího. Do té doby, ahoj!